Dobrý den, u posledního adventního magazínu z Moravskoslezského kraje vás vítá Izabela Hučalová. Co dnes uvidíte? Dnes vám ukážeme, jak si jednoduše vybrousit krásné ozdoby ze skla. Ale nejdříve se vydáme na krajský úřad, kam skauti přivezli betlémské světlo. Kraj už má svůj rozpočet na příští rok. Kde bude šetřit a co naopak zůstane beze změny, to se dozvíme v další části. Vánoční nálada panuje také v DPS Gajdošova, kam přišlo seniory potěšit vedení Moravské Ostravy a Přívozu. K adventnímu času patří spousta krásných tradic. Jednou z nich, která vždy bezprostředně předchází štědrovečerní nadílce, je roznášení betlémského světla. Jeho prostřednictvím také letos skauti připomínají všem lidem důležitost zdánlivě tak obyčejných věcí, jako jsou mír, pokoj a láska. Úkol roznést betlémské světlo po tak důležitých adresách, jako je ostravský magistrát, budova moravskoslezského hejtmanství a ostravsko-opavského biskupství, připadla letos na skautky a skauty z Klimkovického střediska, z oddílu eskadra z Poruby a sestavu světlonošů doplnil Benjamínek z Modrého šípu, který funguje v Ostravě Zábřehu. Naše první cesta dneska byla na magistrát města Ostravy, kdy jsme odpálili betlémské světlo panu primátorovi Ostravy. Nyní jsme na krajském úřadě, kde vlastně jsme se setkali s náměstkem panem Navrátilem, tomu jsme také předali betlémské světlo a naši cestu dneska završíme ještě na biskupství ostravsko-opavském, kde vlastně si od nás plamínek převezme otec biskup Martin. Já musím poděkovat skautům, že opravdu přivážejí betlémské světlo i na Moravskoslezský kraj, to znamená na úřad jako takový, protože to světlo jako takové máme všichni, že ho potřebujeme. Bez světla není život. To si musí uvědomit každý z nás. Je to vlastně každý rok stále stejná pohádka, ale co na tom, když ji každý rok zase znovu a znovu tak rádi posloucháme? Co to vlastně je betlémské světlo? Jak se tady vzalo? A jak to přijde, že kudy zasvitne, tudy kolem sebe šíří radost a pohodu? Betlémské světlo dováží skauti z Betléma už 32 let. Je to symbol míru a kontinuity a přináší to i naději a radost do všech domácností, protože jak tady pan říkal, tak bez světla se žít nedá. Je to příjemné, lidi jsou šťastní, jsou veselí z toho, jsou velmi milí, takže se to dělá dobře. Když si uvědomíme, co se děje kousíček od nás na Ukrajině, která byla napadena, musíme si uvědomit, že ten mír by měl být v každém z nás, úplně v každém z nás a měl by ten mír být taktéž vůči všem lidem, vůči našim přátelům, ale i nepřátelům. A proto bych chtěl popřát i všem lidem našeho kraje, aby opravdu ta betlémské světlo zapálilo ten mír a pokoj i v nich samotných, aby prožili ty svátky tak, jak by jim prožít mohli a samozřejmě, ať je prožívají se svými blízkými. Letošní poslední schůze zastupitelů Moravskoslezského kraje odsouhlasila rozpočet na rok 2023. V příštím roce se bude hospodařit s příjmy necelých 12 miliard korun a výdají kolem 15 miliard. Přelom roku je vždy časem bilancování roku starého a vytváření plánů pro ten nový. Stejně jako v jiných krajích, i v Moravskoslezském museli radní pečlivě kalkulovat, abychom zvládli i příští rok, který bude asi těžko lehčí než ten končící. My budeme hospodařit se 14,9 miliardami, které budou samozřejmě na té výdajové stránce našeho rozpočtu. A já bych chtěl říct, že to je vůbec nejvyšší částka za to období, co tady jsme v podstatě v rámci vedení tohoto kraje. Rozdíl mezi příjmy a výdají dělá zhruba asi 3 miliardy korun. Ty 3 miliardy korun se nám daří krýt z přebytkového rozpočtu roku 2022, kde nad očekávanou skutečnost, kdy jsme plánovali při schvalování příjmy ve výši asi 7,2 miliardy, tak ta skutečnost možná bude dokonce na částce 8,9 miliard. Taková částka představuje dostatečnou rezervu, se kterou krajští radní mohli počítat při tvorbě rozpočtu na příští rok. No a dále je to použití úvěrů a to od UCB, kde chceme předfinancovávat evropské projekty, no a více využít vlastně ten náš schválený investiční úvěr od České spořitelny, který budeme zapojovat vlastně do zhodnocování našeho majetku.
Významný objem krajských peněz i v příštím roce poputuje do sociální sféry. Oproti loňsku ani dřívějším letům se příděl nestenčí. To znamená, že sociální služby budou podpořeny nejenom dotací 80 milionů na dofinancování sociálních služeb na našem území, ale i 40 miliony například na podporu zvyšování kvality, to už znamená ty výtahy, zvedáky do sociálních služeb. Takže prostě nekrátíme peníze pro naše poskytovatele, protože si uvědomujeme, že sociální služby na území Moravskoslezského kraje jsou třeba. Závěrečná otázka. Kde a jak se, pane hejtmane, na zkonstruování tak velkorysého rozpočtu v tak kritické době našli dostatečné úspory? No tak my jsme samozřejmě spíš hledali úspory v rámci dotačních programů, kde jsme teda museli se každý domluvit na tom, že třeba snížíme něco. Třeba v rámci oblasti, která se týká bezpečnosti, tak tam jsme samozřejmě se snažili domluvit třeba s policií, že letos nebudeme moci jim poskytnout to, co jsme jim poskytli v minulých letech, to též i u hasičů. Já myslím, že tyto složky to vnímají, protože si uvědomují, že prostě ta doba je taková, jaká je. Takže museli jsme ty peníze ušetřit, protože v podstatě máme dvojnásobný nárůst nákladů spojených právě s energiemi. Nadělují vedoucí představitelé centrálního ostravského obvodu. Obdarovanými jsou obyvatelé domů s pečovatelskou službou, které má obvod na starosti. A dárky? Kalendáře na rok 2023. Na rok, o kterém všichni doufají, že bude šťastnější než ten právě končící. Naši seniori samozřejmě čekají, že náš obvod a vedení na ně nezapomíná a zvlášť v tomto předvánočním období. Takže už se stává tradicí, že jezdíme a gratulujeme a přejeme krásné Vánoce, vykročení do nového roku ve zdraví. No a k tomu dostávají samozřejmě malý dáreček. Letos to bude nádherný kalendář, který je věnovaný architektovi Sitemu, jeho 100 let výročí, takže si myslím, že se bude určitě všem líbit. Dobrý den. Tak já vám chci popřát za náš obvod, za vedení, krásné svátky, hlavně zdraví a ten úsměv, ať vám pořád zůstane. No, děkuji moc. Já vám taky děkuji za všechno, jako pěkně se o nás tady staráte. Tak já mám přijel, že vám to ještě hodně dlouho chodí. No, dostal jsem příkaz od snachy, že musím vydržet nejmen do 95. No, vidíte to, tak to je úplně parádní. Neméně důležité než samotné dárky jsou také přání k svátkům a do nového roku, které samozřejmě k nadílce taky patří. A těmi nešetřili obě strany. Jak dárci, tak obdarovaní. Hlavně zdraví, klid a pohodu. To jsou věci, které nutně potřebujeme. Všichni. No, já si myslím, že v první řadě lásku, zdraví a mír na celém světě. Zrovna teď ve čtvrtek pojedu gratulovat našim jubilantům, kteří se dožili 90 a více let. Takže to jsou takové krásné akce, jsou to nádherná setkání, jsou to nádherné vzpomínky lidí, kteří žijí v našem obvodu a já jim všem chci popřát skutečně krásné svátky, pohodu a lásku. V domě s pečovatelskou službou na ulici Gajdošova ještě chvíli zůstaneme. V Moravské Ostravě a Přívozu se na důstojné stáří dbá opravdu ukázkově. Důkazem toho je další uspořádaná akce, která proběhla hned následující den. Jednou z mála spravedlností na světě je, že jednoho dne všichni zestárneme. A o to více je potřeba si uvědomovat, jak je důležité podporovat sociální oblast, která se věnuje lidem v penzi. Já jsem patřičně pyšná, protože i v rámci kraje, co vím a mám přehled, Moravskoslezský kraj je na strašně vysoké úrovni. Za seniory na vánoční večírek do domu s pečovatelskou službou na ulici Gajdošova dorazilo také vedení Moravské Ostravy a Přívozu. A tuhle skvělou akci si spolu patřičně užili. Já jsem moc nadšený, že mě tady klub důchodců na DPS Gajdašova pozval a jsem tady moc rád a trošku si odpočinu od toho předvánočního ruchu. Funguje zde také klub seniorů, v jehož rámci se pořádá nespočet akcí. No a prosincový kalendář s předvánočním programem doslova praská ve švech. My jsme začali adventní čas trávit již na začátku prosince. Začínali jsme adventním koncertem tady pro seniory. Pak jsme museli vytvořit svícinky, aby měli naši seniori krásné Vánoce. A všichni seniori, kteří chtěli, tak si přišli udělat svůj svícen v rámci spojování mezigeneračního soužití. Tady budeme mít děti ze základní školy Ostrčilova. Tito seniori jsou důkazem toho, že i v důchodovém věku se dá žít plnohodnotný život, naplněný radostí. Stromeček za náma si seniori zdobí každý rok a sami.
A letos máme premiéru, kdy naši seniori dostali stromeček darem, ten je venku a je taky krásně nazdobený, je živý a v noci krásně svítí. Příjemnému poslechu vyhrávalo seniorům duo s příznačným názvem Pohoda. Ta byla nejen cítit, ale i vidět na všech zúčastněných. A co by to bylo za večírek, kdyby chyběl tanec? I na ten tady došlo. No, líbilo se mi tady, no. Je to výborná akce, je to krásná akce. Podívejte se, jaké máme hody přímo. Zrovna před chvílí jsem s paní místostarostkou mluvil o tom, že jestli někde, tak tady, jako, jo, takže tady je to úplně parádní. Krásná zahrada, umístění, výborný personál. I další minuty našeho vysílání budou plné předvánoční atmosféry. Postará se o ní reportáž z křehkých skleněných Vánoc. Tak nazvali organizátoři sérii workshopů a výstav, která probíhala během adventních dní v prostorách galerie Sokolská 26. Já vám teď budu ukazovat broušení skla. Všichni si to pak můžete vyzkoušet. Každý dostane takovou tabulku a může si udělat takového smajlíka. Jak budete šikovní, tak každý si ho takhle vybrousí. Jo? Vánoce zvoní sklem. Komu by tohle připadalo jako až příliš nadnesený a spoetizovaný slogan, ať si připomene, že i naše tradiční baňky a jiné ozdoby stromečků jsou z tenunkého foukaného skla. A přidejte si k tomu cinkot poháru s vínem na štědrovečerním stole, žárovky na svítících řetězech a je všecko jasné. Proto se Centrum kultury a vzdělávání Moravská Ostrava a Přívoz opravdu trefilo do žánru, když v prostorách Galerie Sokolská 26 uspořádalo křehké skleněné Vánoce. No a já vám budu ukazovat teď broušení skla, tak se dívejte. Série akcí zahrnuje výstavy různých druhů sklářského umění a cílí především na děti. Ty tady v průběhu dvou adventních týdnů poznají spoustu nových věcí nejen na vlastní oči, ale taky si osahají řemeslo vlastníma rukama. Tvůrčí dílny tady po celou dobu vedou mistři svého oboru, vynikající umělci nejen v kontextu České republiky. Základu je broušení. Mě pevně opřené loktě, abyste se ho netřepali ruce. Pozvalo mě tady vedení tady toho domu, abych tady 14 dní předváděl svoji práci, to je broušení na skle. My jsme na to zaměření, že dokážeme, máme přenosný pracovní stůl brousici, s kterým jsme schopni chodit na různé předváděcí akce, řemeslné jarmarky, kde přímo před zraky zákazníků brousíme sklo, a což je naší velkou výhodou, my dokážeme s těma doma brousit, takže každé dítě, každý dospělý si může vzít svoji tabulku a vybrousit a odnes na památku, aby viděli, jak je ta práce obtížná a těžká. Jako. Budou zkoušet techniku broušení skla. Já dělám speciální, jsem jako v tom oceněný v technice matbrusu, nazvali to z ministra kultury lidové broušené sklo, ale je to takzvaný matbrus. Je to první technologie dekorování skla, která vznikla po hutním dekorování, jo, protože ještě dřív, než byla elektřina, malování, vypalovací barvy, leptací a tak dále, tak první vznikl matbrus, který údajně vznikl ještě na ručních šlapacích strojích broušících. Dělám takové malé hvězdičky, mám tam takové body, aby viděl zhruba hustotu těch hvězdiček. Ano, tak já mám svoji dílnu spojenou s obchodem, takže normálně ráno vstanu a pracuju. Pracuju na sklad, samozřejmě děláme i zakázky podle přání zákazníků, ale máme svůj obchod, prodáváme různě, takže brousím normálně, a protože to mám propojené s obchodem, takže když přijdou zákazníci, tak si utřu ruce, jdu obsloužit zákazníky, předvedu jim broušení, když chcou vidět, a pak pokračuju dál ve své práci. Takže stále normálně dělám a samozřejmě děláme jak svoji tvorbu, to je hromadu, tak i podle přání zákazníků různé výrobky, co si řeknou, prostě vybrousit umíme a vypískovat asi všechno, když se to tak vezme. Takhle vybrousím jednu čárku. Pak s ní vždycky udělám křížek. Myslete na to, že první, tak jak kdybyste chtěli kreslit hvězdičku, jo? Udělám křížek. A pak se pěkně trefím do prostředka a je hvězdička. Vidíte? A takhle budete dělat každý z vás hvězdičku. Když to ale dáte, nebojte se. Jo? Takže dívejte se ještě jednou. Vy to budete mít nakreslené ve fixu, takže to budete mít nejdouší. Já vám povedu ještě ruce. Ale nebojte se toho, stačí jenom pěkně zatlačit, trošičku můžete pohnout, udělat první čárku. Pěkně zaměstně, já to dělám rychle, protože už to snad ani pomalu neumím, jo, snažím se teď pomalinku. A teď hezky se trefíte do prostředka. Tak já, samozřejmě každá ruční práce je obtížná, bolí vás ruce, když musíte stát, a prasklo mi něco, mám pořezané šlachy, všechno, je to i nebezpečné.
Ale zase, když navrhnete nějaký nový tvar, ho vybrousíte a líbí se zákazníku, prodává se, tak jste spokojený, že jste něco vymyslel, dokázal. Nebo když přijdou zákazníci, chcou po vás něco udělat, vy to uděláte a oni jsou úplně nadšení, tak to je takové největší táhlo pro nás, spokojený zákazník s spokojenými.